úspěšný e-mail marketing, e-mailing, jak chcete. Toto téma je čím dál populárnější, především v Česku, především u e-shopů nebo u e-commerce projektů, které donedávna e-mailing příliš nevyužívali, anebo ho nevyužívali úplně ideálně. Asi znáte typický e-mail vášení zákazníků. Nabízíme vám nový produkt ABC, pozdravem. Tenhle e-mail je nejčastěji používaný, není vůbec personalizovaný, nemám o tom uživateli žádná data, neoslovím ho, nedám tam žádný speciální odkaz, speciální nabídku. A od tohoto e-mailu, zatím nejtypičtějšího, bych vás chtěl odklonit. Chtěl bych vám říct, jakým způsobem o tom e-mailu přemýšlet, jaké jsou jeho možnosti a kam vlastně se můžete dál ubírat. Protože jsem měl týden dovolenou, tak jsem měl spoustu času, takže jsem ten e-mailing vzal od začátku až do konce, od A do Z. Bohužel, když jsem ho poslal Davidovi Špinarovi, řediteli, tak řekl A až Z je moc, uděláme jenom A až B. Takže máme jenom ten začátek, máme start e-mailových kampaní, máme jenom to, co si máte rozmyslet na tom e-mailingu do okamžiku, než napíšete první větu toho e-mailu. Takže veškeré ty kroky, které tomu předchází. Tak. První část dnešní asi hodinové seance je, co je e-mailing a k čemu je určen. Zde je základní výčet věcí, které by se daly označit jako e-mailing. Činností, které, nebo typů e-mailů, které můžete používat, informací, které zde můžete uvádět. Nazýváme to často jako zpravodaj a newslettery, jsou to pravidelné e-mailingy, ve kterých informujeme o akčních nabídkách a slevách, o novém zboží. Ale můžou to být i e-mailingy, které nemají za cíl jenom prodat. Jsou to e-maily vzdělávací, kde jsou nějaké texty odborné, jako je třeba H1 už řadu let vydává newsletter Firma Online, který je typicky jenom informační e-mail bez primárního cíle prodat nějakou službu, nějaké zboží. Mohou to být informace z oboru vzdělávací texty, to jsem říkal, firmní novinky, nebo personální změny ve firmě. K tomu zase slouží typicky zpravodaj H1.cz, což je jiný typ e-mailu, má nějaké jiné cíle, má jenom informovat, opět nemá za cíl primárně prodat nějaké zboží, ale má vytvářet třeba brand o H1 a zájemcům o naší firmu. E-mailingy můžete posílat buď vlastními silami z nějakých e-mailových nástrojů, jako je v Česku používaný MailKit EU nebo MailOne, což jsou systémy placené, nebo můžete využít nějaký nainstalovaný software, který si dáte do svého počítače nebo na server. O tom se teda dnes nebudeme bavit, o těch konkrétních nástrojích, ale je to jakoby způsob, že vy si sám uděláte vlastní e-mail a ten rozešlete na vlastní databázi. A pak lze využívat e-mailingu třetích stran, kdy je třeba nějaký server, typicky třeba prodáváte zboží pro maminky nebo pro děti, vaše cílová skupina jsou maminky, tak využijete e-mailing rodina.cz, moje rodina, žena in, něco takového. Prostě serveru, který už své e-maily má svůj zpravodaj, má svou databázi e-mailů a vy vlastně do něj posíláte nějakou svou zprávu, nějaké sdělení. A pak se využívají také patičky freemailů, což nejčastěji bych si tipnul, využívají nějaké reklamní agentury, které vlastně to považují za nejschůdnější typ e-mailové reklamy. Osobně bych vás od toho spíše odrazoval, protože nemá tu schopnost něco prodat, něco sdělit. Jsou to vlastně takový spam, ač je to legální v patičce e-mailu, sdělení, které nikdo nechtěl. Tak, co e-mailing ale není? E-mailingem není direct mail, což je skupina obor, který se spíše, nebo jsou to činnosti a nástroje, které se používají spíše v offline světě. Typicky to jsou nějaké dopisy, akční letáky, co vám chodí do schránek, nebo dopisy ředitelům, které přicházejí papírovou poštou. E-mailing je něco jiného, a to z toho důvodu, že
E-mail je jiné médium než ten papírový dopis a má jiné zákonitosti. Měl by být určitě kratší ten text, protože na to přečtení toho e-mailu máte méně času než u toho papíru, což jsou zase výzkumy, že člověk, který si otevře e-mail, tak máte 2-3 vteřiny na to, abyste ho přesvědčili o tom, že chce číst ten text dále u toho papíru, vám to trvá déle. A proto by ten e-mail měl být i údernější. Měl by být na začátku, by měl motivovat k tomu, aby člověk měl zájem to celé dočíst. E-mailing není hromadný e-mail obchodníka třeba svým 10 klientům z Outlooku, i když je dá třeba do skryté kopie, tak to skutečně není e-mailing. E-mailingem je rozuměno nějaký masový e-mail na stovky a tisíce e-mailů najednou, ač může to být samozřejmě personalizovaný e-mail. Každý z těch příjemců může mít trochu jiné sdělení, ale ten rozdíl je vlastně v tom, jestli to je obchod anebo marketing. My se o e-mailingu bavíme jako o marketingové metodě, kdy zasahujeme masu, kdežto obchod je, když nabízíte jednomu člověku nějakou jednu nabídku, když máte konkrétní kontaktní osobu, s kterou ten obchodník spolupracuje. Tak a e-maily nejsou systémové e-maily, myšleno, když přijde poděkování za nějakou objednávku nebo nějaká akce, kterou máte naprogramovanou na svém webu, kterou samozřejmě můžete, a docela zajímavě, využít i pro marketingové účely. Můžete tam přidat nějaké obchodní sdělení i do těchto typicky dvouvětých e-mailů. I ty můžete marketingové využít, ale nespadá pod ten e-mail marketing. Kdy mám e-mailing používat? Jsou nějaké základní kategorie, které jsem rozdělil do těchto bodů. Mám co říct, to znamená, že mám nějaký obsah, mám nějaké hlavní sdělení, které chci říct. Může to být, jak už předtím bylo řečeno, nějaký prodej zboží, nějaké vzdělávací texty, informace o sobě, jakožto o firmě. Vím, jak to mám říct. Jsou to právě ty typy e-mailů. Může to být prodejní e-mail, ten to říká nějakým způsobem. Může to být informační e-mail, který má podávat jenom informace o nějaké firmě třeba. Tady do toho by se dalo zapojit i zapojení e-mailingu jakožto jednoho nástroje online marketingu do všech nástrojů online marketingu plus offline marketingu. Tím je myšleno propojit e-mailing spolu s třeba offline nějakou akcí, nějakým eventem, se prozbírání e-mailových kontaktů, propojit to s nějakými soutěžemi online a tak dále. To znamená, není třeba jenom e-mailing jakožto jediný nástroj, který komunikuje sám o sobě nějaké sdělení, ale zapojit do toho více nástrojů. Ještě se o tom budeme bavit. Mám komu to říct. Vlastně celý e-mailing stojí a padá na databázi vašich kontaktů. Pokud žádné e-maily nemáte, tak samozřejmě nemáte komu to sdělení říci. To znamená, že péče o databázi, způsob, jaký budete vytvářet, jaké informace o tom kontaktu si tam budete vlastně dávat, je v podstatě základ toho e-mailu. I když budete mít špatně nebo ne zcela vhodně vytvořený text toho e-mailu, tak to samozřejmě je nižší pravděpodobnost, že to neuspěje, než když byste neměli vůbec ten e-mail jako takový. V podstatě u e-mailingu se mluví o dvou způsobech, jak ho využít. Je to o akvizici nových zákazníků a retenci, to znamená o komunikaci se zákazníkem nebo s klientem, kterého už mám, kterého už jsem někdy jednou získal. E-mailing je vhodnější pro tu retenci, protože už mám zákazníka, například na e-shopu, který u mě nakoupil, koupil si nějaké 2-3 produkty a já bych měl právě ten e-mailing používat k tomu, že se mu pravidelně budu ozývat. Třeba za 14 dnů, za měsíc po nákupu se ho zeptám, jestli je s výrobkem spokojen, s mou službou. Můžu mu poslat návrh nějakých produktů, které by mohl využít k tomu stávajícímu. Tady ten typ toho e-mailingu je mnohem účinnější. Oproti tomu ta akvizice, to znamená, že získám e-mail s nějakým způsobem a toho člověka, který vlastně ještě vůbec mě nezná, budu přesvědčovat, aby si u mě nakoupil, tak ta úspěšnost je zde má. Což je samozřejmě v porovnání i s jinými nástroji, kdybych to řekl takhle, tak ta informace není úplná. Samozřejmě
když budu mít PPCčka, přijde ke mně návštěvník, nebo zákazník, který už jsem měl, tak je zase snazší ho přesvědčit, aby nakoupil znovu. To dává logiku. Ale právě ve srovnání těch jednotlivých nástrojů, jako je SEO, PPC, tak ten e-mailing právě má jakoby nejnižší úspěšnost na to získávání těch nových zákazníků. Mám čas a peníze. E-mailing je zadarmo, pokud máte nějaký vlastní nástroj, který vám umožňuje rozesílat e-maily bez spoplatnění. A já jsem mluvil o 2 nástrojích, tam se platí, řekněme, třeba 30 za jeden e-mail. A tyto nástroje jsou poměrně kvalitní, jsou propracované, mají všechny ty možnosti, které vy potřebujete využít pro to, abyste ten e-mail mohli dobře poslat, aby byl dobře personalizovaný a abyste ho měli pěkně vyhodnotit, ale je teda spoplatněný, takže i zde je nějaký náklad. Ale nejde jenom o ten finanční náklad. V podstatě, když budete tvořit e-mail ten jeden, tak vám to zabere docela dost času a máte s tím nějaké další výdaje, o kterých se budeme bavit dál. Není úplně vhodné třeba, ač e-mailing je relativně levné médium, tak by se na něm nemělo šetřit. Samozřejmě můžete šetřit na úkor třeba grafiky, kdy lze používat pouze textový e-mail, kde není potřeba platit grafika a HTML kodéra, je s tím relativně méně práce, než v případě třeba HTML e-mailu, který je třeba zde vidět. Ale pokud prodáváte nějaké zboží, které je lepší prodat pomocí obrázku, bývá výhodnější používat HTML e-mail. Obecně to bývá tak, že obchodní prodejní e-maily, které se snaží přesvědčit někoho k nákupu, tak bývají spíše v HTML e-mailech. Ty informační e-maily, které mají jenom nějakou buď vzdělávací, buď jsou to články, například firma online od H1, anebo nějaké krátké informace, tak zde lze úspěšně použít ten plain text, tu textovou verzi. Jirko, ty se zhlásil. Já jsem se chtěl zeptat za prvý, jak skloňuješ ty jména, jestli to dělá se ručně, nebo jestli to tam nějak umí. Protože ty jména máš většinou v prvním pádě, že v databázi. To je asi největší problém v češtině u té personalizace. Je to jakoby nejvíc pracné. Pokud máš nástroj, který už to sám sobě umí, což jsou některé nástroje na českém internetu, který ti umí rozeslat e-mail, ty mu dáš Michal Krutiš a on to dělá Michale Krutiši. A nebo si to musíš udělat sám. Musíš vlastně si u každého kontaktu přeložit to slovo do 5. pádu. Našel jsi nějaký nástroj, který by to uměl třeba mimo ten e-mailing? Nenašel. A zde je problém, a to jsem chtěl teda zmiňovat dál. Dobrý den, Michale Krutiši, je určitě personalizované sdělení, ale vhodnější bylo dobrý den, pane Krutiši, než Michale Krutiši. A to pane už je ale slovo, které v databázi nemám. Já vlastně v češtině musím určit, jestli to je muž nebo žena, abych mu dokázal dát pane, paní. Dobrý den, pane Krutiši. A to znamená, že já bych stejně musel do té databáze zasahovat, pokud mám jenom jméno a příjmení. Podle mě už umí skloňovat to pánský a dámský jméno, to má asi nejinou to, jo? Ale můžeme to naprogramovat. Super. Ještě můžu jednu věc. Jak máš, nebo ty systémy, ten mail a tak, ty tam automaticky nějakou možnost ty maily třeba naklikat, nebo si to musíš vytvořit tohoto ML, tak tam nahrát? Systémy, které používáme my, které jsou dostupné v češtině, umí česky, ta obsluha je česky, znají české prostředí, protože nejde jenom o to, že ten e-mail nebo ten systém ti rozešle ty maily, ale tam jsou bohužel ještě věci jako znalost toho prostředí těch serverů, vlastně, které přijímají ty e-maily, jestli s nimi máš dohody, aby ti do něj pouštěli ty maily, ale neoznačovali jako spam a tak dále. Tak tyhle systémy to neumí. Nicméně existují, teď z hlavy si vybavuju SurveyMonkey, který by to snad... Ne, teď jsem si to splet. Z hlavy nevím, jak se ten systém jmenuje. Existují, kdy si vlastně do nějaké šablony děláš vlastní e-mail. Jo. Ale nepoužívá se to obvykle, nebo my to nepoužíváme. A to z toho důvodu, že my chceme, aby ten e-mail obvykle vypadal jinak, měl nějaké charakteristiky, které ty systémy stejně neumí sami nastavit. Tak, ještě nějaké otázky? Posílejte chytřejší e-maily.
protože byste mohli dopadnout například takto. Rozesílka 10 000 e-mailů, což není zas tak málo, není to samozřejmě obrovský e-mailing, jsou mnohem větší, ale 10 000 e-mailů není zas tak málo. Z databáze může mít tato čísla. Ta čísla nejsou, není nějakým průměrem, vychází z nějaké zkušenosti a z informací. Tak máme nového hosta. Ale jde špatným směrem. Tak. Průměrné doručení e-mailu je třeba 88%. Bývá to tak, 90%. Záleží na kvalitě té databáze. Pokud máte e-mailing, který posíláte každý 14 dnů nebo měsíc, tak se vám ta databáze natolik pročistí, že ten počet doručených e-mailů už je mnohem vyšší. Ale pokud ta databáze je třeba nová, nemáte ji úplně z ověřených zdrojů, když ji koupíte, tak ta doručitelnost může být právě těch 88%. A to právě z toho důvodu, nebo je to z toho důvodu, že po jednom roce, co ten e-mail máte, tak vám asi 20% e-mailů vlastně umírá. Budete mít 1000 e-mailů, tak vám za rok prostě 20% těch e-mailových schránek umře. Prostě ten člověk to přestane odebírat. Typicky odejde z nějaké firmy, na kterou měl vlastně vytvořený e-mail. Takže pokud máte 88% doručení, tak je to 8800. Průměrné otevření e-mailu je 20%, tak se to skutečně tak nějak pohybuje u těch obchodních sdělení. To znamená, že rapidně se sníží vlastně počet lidí, kteří ten e-mail vůbec vidí. Průměrný proklik, řekněme, kolem 10%, a průměrná konverze z těch prokliků kolem 1% vám může být, že z 10 000 e-mailů budete mít 2 konverze. Z čehož vyplývá, že pokud máte 10 000 e-mailů, jeden stojí 30, tak vás rozesílka sama o sobě stála třeba 3 000 jenom na tom rozeslání. Ale stojí vás tam ještě mnoho peněz vytvoření třeba té šablony toho e-mailu, to týdny práce, kdy musíte komunikovat s grafikem, musíte si udělat nějaký wireframe, nějaké rozložení toho e-mailu, pak musíte nakódovat vlastně tu šablonu, takže další výjde, další čas, který to budete s tím trávit. Musíte získat tu databázi e-mailů, pokud ji nemáte zadarmo, musíte ji koupit nebo právě ji získáte na svém webu a tak dále. A pokud budete dělat tu samotnou rozesílku, tak je to zase na jeden den práce. Do té šablony musíte zase vložit ty texty, připravit ty databáze a tak dále a tak dále. Takže ta rozesílka, ač nestojí zas tak moc peněz na výdajové stránce, tak pokud to děláte sami, tak je v tom hodně času. A pokud z toho máte 2 konverze, na jedné máte 250 Kč marži, tak se prostě do těch nákladů nemůžete vyjít. Takže je potřeba právě plánovat ten e-mailing a snažit se o tu jeho efektivitu a měřit ho. Tak, Fran, to má dotaz. Jo, možná by si jenom mohl vysvětlit, co je opt-in databáze, já hned to tady ví a proč je to jako podstatný, že je to ta opt-in databáze. Nebo... Tak, co je opt-in databáze ve zkratce? Je to vyžádaný e-mailing, to znamená, že někdo se mě do databáze přihlásil sám od sebe a mám jeho souhlas. Budu to probírat dál, jestli se k tomu dostaneme, to není úplně téma teď. Můžu taky otázku? Určitě. Jestli měříte, kolik lidí se odhlašuje v e-mailu? Určitě, a patří to zase do vyhodnocování kampaní, ale to je bohužel písmeno A až Z a vyhodnocování je V, takže to se bohužel dneska k tomu nedostaneme. Aspoň jedno číslo, ale... Já jsem tady bohužel příští, tady to do. Máte červený. Máte číslo, který považujete za úspěch? U počtu odhlášených e-mailů? Tak 0 samozřejmě. A záleží na té rozesílce. Vlastně záleží na té databázi, je to strašně rozdílný. Když si koupíte databázi 10 000 e-mailů úplně cizích, tak ty počty odhlášení jsou tam velmi vysoké. Pokud máte zpravodaj typu zpravodaj H1 nebo newsletter firma online, tak ty počet odhlášení to jsou jednotky v tom e-mailingu o třeba 2000 kontaktech. Prostě to je minimální. Strašně moc záleží na tom, odkud máte tu databázi a co je obsahem toho mailu, takže to nejde úplně říct. Tak, ještě nějaké dotazy? Takže vaším cílem by mělo být zlepšovat ten e-mailing. Chtít si ho lépe měřit, vyhodnocovat, zjišťovat, co je na něm špatně, zkoušet nové varianty, lépe tvořit databázi, získávat kvalitnější e-maily s kvalitnějšími informacemi o té osobě, o tom kontaktu
vytvářet kvalitnější obsah ve smyslu, že nedáte jenom odkazy na cizí články, ale třeba vytvoříte speciální texty jenom do toho e-mailu, budete dávat lepší nabídku a tak dále, a tak dále. Protože když to nebudete dělat, tak se vám ty kolečka neroztočí. A když se vám neroztočí kolečka, tak prostě ten e-mailing nebude efektivní nástroj pro váš marketing. E-mailing není kobercové bombardování nebohých e-mailů, jak říká kolega Vláďa Bureš na svém školení. Ne, není to o tom, mám 10 000 e-mailů, tak na ně každý týden pošlu e-mailing, protože pak ty počty odhlášení jsou rapidně rostou. Tak, tady mám příklad nějakého e-mailingu s nějakou základní personalizací, nebo už trošku pokročilejší. Vážený pane Krutiši, to znamená, mám tam nějaké oslovení, už to není vážení zákazníků, vaši poslední poptávku a teď název nějaké poptávky, nějakého dne konkrétního, kdy jsem tu poptávku rozeslal, jsme rozeslali na 206 firem. To znamená, už tam mám nějaké informace ze své databáze, mám tam informace o tom konkrétním zákazníkovi, kterému tam vlastně přidám, pokud mají teda samozřejmě smysl. Můžu třeba využít to, že nějaký odkaz bude zase personalizovaný, zase ten člověk se dostane na můj web s nějakým personalizovaným sdělením, už tam bude vyplněný třeba budou vyplněné nějaké jeho kontaktní údaje, anebo už tam bude třeba zboží, které si předtím vložil do košíku, ale neobjednal, nedokončil třeba tu objednávku a tak dále. Takže to jsou třeba příklady právě toho zlepšování. Pokud budete tvořit e-mailing, pokud budete získávat více informací o té databázi, o těch svých kontaktech, tak právě nezůstávejte jenom pouze u toho e-mailu, protože pokud budete mít jenom e-mail, tak se vlastně okrádáte o spoustu zakázek, o spoustu poptávek. Je potřeba přidat určitě oslovení, to je základ, je to slušnost. Přidat dobrý den, pane Krutiši. Je dobré znát třeba firmu a obor, pokud to potřebujete využít. Je vhodné tam přidat informaci o tom, co ten člověk, zákazník předtím udělal, co objednal za zboží, co poptal, jakou činnost udělal na vašem webu a tak dále. Přidat tam nějakou jeho osobní akci. A nebo ho nechat personalizovat celý obsah toho e-mailingu jím samým. To znamená, že on si sám vybere, co chce, aby mu chodilo za informace. Tak a tady máme takový hezký příklad. Vážení zákazníků, chtěli bychom vás informovat, že si u nás můžete nově nakoupit tyto produkty, vrtačku, záchodové sedátko, garniže, substrát pro sukulenty. S pozdravem Petr Kubásek, e-shop pro kutily.cz. Tak, asi takhle vám ty e-mailingy můžou chodit. Je to vážení zákazníků, nemáte žádnou personalizaci, je tam nějaké zboží, které vás vůbec nezajímá, celý ten e-mail je nějakým způsobem neatraktivní. Tak a teď, co bych vám chtěl ukázat na následujících příkladech, je, co vlastně všechno tam vlastně můžete mít a že to nemusí být tak náročné a změnit, aby váš e-mail vypadal lépe. Takže dobrý den, pane Krutiši, je začátek. Samozřejmě, už jsem mluvil o tom, že oslovení je slušnost. Mělo by tam být už z toho důvodu, že ten člověk se cítí, teď nemá smysl to dále vysvětlit. Jsme rádi, že jste si u nás koupil nějaký produkt. Doufám, že jste s ním spokojeni. To znamená, už tam přidávám nějakou informaci o tom zákazníkovi. Propojil jsem vlastně tu jednu databázi toho e-mailingu, těch e-mailů s mojí druhou databází o zákaznících a vlastně jsem ji spároval, takže jsem tam mohl přidat informaci o jeho posledním nákupu. Napište nám svůj názor na tento produkt a pomůžete tak při výběru ze sortimentu vrtaček i ostatním zákazníkům. Ta výzva akci ho má vrátit zpět na váš web. Je to vlastně to, aby když je spokojen s tím produktem, s vašimi službami, tak aby znovu přišel na váš web, aby se tam vůbec ocitl, aby měl nějaký důvod vlastně se tam vrátit, i když nebude chtít koupit nějaké zboží v okamžiku, kdy ten e-mail vidí. Vlastně ho motivujete, aby už tam přišel a třeba si tam něco vybere. Třeba ne a nechá vám tam jenom nějaký kladný ohlas. Tím pádem to zase pomůže vám v nějaké větší efektivitě toho prodeje.
Tak, možná by vás mohl zajímat i další související sortiment. Jde o to, že souvisí s tím předchozím nákupem. A pokud přijdete do H1 a budete chtít předělat e-shop, tak jedna z prvních věcí, které vám budeme radit, je dejte si do nákupního košíku související zboží s tím, co si tam člověk přidal. Typicky foťák si dám do košíku a zobrazí se mi stativ, baterie do foťáku a tak dále. Je to způsob, jak zvýšit ten prodej. To stejný, proč to nepoužít pro ten e-mailing, proč vlastně nenabídnout to i touto formou člověku, který by třeba na ten váš web už vůbec nepřišel. A rádi vám budeme zasílat pouze informace, které vás zajímají. Upravte si obsah toho zpravodaje podle svého. To je vlastně jakoby ten nejvyšší level, kdy vy vlastně necháte toho zákazníka, aby měl možnost si upravit, jaké obory ho zajímají, třeba u toho e-shopu, jaké typy zboží, jestli ho zajímají novinky na trhu, anebo všechny akční slevy vašeho e-shopu. A můžete mu třeba říci, vyberte si, chcete to posílat jednou týdně, jednou za 14 dnů, jednou za měsíc. Podobně to může být o nějaké cestovní kanceláře, kde si může člověk vybrat nějaký zájezd, zajímá ho jenom jedna destinace. Ale také zajímá ho jenom nějaké období, třeba zajímá ho jenom last minuty v létě, takže si nastaví, že chce tu rozesílku dostávat jenom od jednoho datumu do dalšího. To znamená, může si nějakým způsobem personalizovat. Pokud mu tu rozesílku takto vypnete, tak on nebude mít úplně důvod, aby se odhlašoval úplně z toho mailu, abyste ztratil ten jeho kontakt. Vlastně my ho podpoříte, že si necháte e-mail databázi a za rok ho oslovíte znovu, protože ho máte stále s jeho souhlasem. Pane Krutiši, pokud si změníte nastavení do 14. listopadu, dostanete od nás slevu 5% na další nákup. Je to motivace, vy tam přidáte něco, co už by mělo toho člověka právě přemluvit k tomu, aby to skutečně udělal, aby si ten e-mail jenom nepřečetl a aby přišel na ten web, aby skutečně si změnil ty údaje. A protože když to udělá, tak vy máte větší pravděpodobnost, že ho jednou přesvědčíte a znova nakoupí. A ten datum je tam záměrně z toho důvodu, když je člověk tlačen v presu nějakým kratším obdobím, když vlastně to není je kdykoliv, když se přihlásíte, tak můžete dostat nějakou slevu. Ale když mu to dáte časově omezeno do nějakého období, tak on je spíš motivován, spíš na to bude myslet, nevypustí to z hlavy, spíše přijde. Ideální je, když by to proklikl a přišel okamžitě. A pokud se vám zpravodaj líbí, doporučte ho známým. Přihláste se může k odběru na našem webu na nějaké stránce. Tohle je věc, na kterou se dost často zapomíná a funguje. Ty lidi skutečně, pokud je to zajímavé, tak ono je nenapadne to poslat někomu dalšímu. Takže jim to připomenout, nějakým způsobem usnadnit, aby ten e-mail přeposlali. Odhlásit se můžete kliknutím na tento odkaz, je věc, která tam musí být, respektive ze zákona nemusí, on může mít jakoukoliv jinou možnost se odhlásit z toho e-mailu. Stačí poslat prázdný e-mail a vy ho vyřadíte nebo na jeho webu, nebo jenom na vašem webu se bude odhlašovat a tak dále. Ale pro něj nejsnažší, když už chce odejít, tak mu to umožnit tím proklikem tady z toho odkazu. A nemusíte ho furt naštvávat víc a víc, protože když to v tom mailu nebude, tak on mu to bude ještě furt chodit a vy ho budete furt naštvávat, až se teda jednou třeba rozhodne a přijde na váš web a tam pracně někde najde stránku na odhlášení. Takže mnohem lepší je tam přidat rovnou ten odkaz. Potom následuje, když se odhlásí, tak mu poděkujete a vhodné je tam přidat dotazník, proč se odhlašuje. Vlastně nechat ho vyplnit odpovědi. Bylo to příliš často, byly to informace, které mě vůbec nezajímaly. Nebo ten e-mail jsem nemohl přečíst, kódování toho e-mailu vlastně bylo špatně uděláno, takže nebyl čitelný a tak dále. Takže vy ještě můžete zjistit zpětnou vazbu, a což vám může pomoci, že můžete zlepšovat i další e-mailingy pro ty ostatní kontakty. Tvorba databáze, jo, tak můžu se ještě zeptat k tomuhle tématu. Můžeš se vrátit ještě o ten slide zpátky, prosím tě. Tohle je asi evidentní, že takovýhle personalizovaný a šikovně napsaný e-mail bude velice dobře fungovat, ale je vůbec ještě možný napsat a poslat takovýhle e-mail s použitím těch externích aplikací, těch jako pronajmutých rozesílkových systémů, protože tohle už v podstatě závisí na tom, že
já mám toho zákazníka s nějakou historií, s něčím, co právě tady využívám v tomhle e-mailu, a to už ale musí dělat ten systém za mě, že poděkuje za nákup toho či onoho produktu. Jak je ještě vůbec možný v takhle vypilovaném e-mailu používat prostě nějaký ten externí systém na rozesílku? Ano. Může se, ale je to komplikovanější. Ano, už je třeba na hraně. Ale jsou právě systémy, které umí načítat nějaké exporty, které budete mít vlastní web, vlastní systém a on vám bude dělat export dat s tou personalizací. Vlastně tady v tom e-mailingu je personalizované oslovení. Budete mít e-mail, oslovení, pak tady mám ten Bosch, mám odkaz na ten produkt, což je další položka. Pak tady mám nějaké další nabídky a to je asi vše. Možná ještě tenhle odkaz může být zase personalizovaný. Takže je to třeba 5-6 položek, které se vám vejdou do těch nástrojů, které se dají použít, které jsou dostupné na trhu, protože tam je třeba 6 personalizovaných polí. A vlastně pro každý ten e-mail budete mít nějaké jiné položky, ale ten systém si to jednoduše natáhne. Ale není to automaticky. Není to tak, že on nakoupí prvního a vy 14. mu to pošlete, ten, kdo nakoupí druhého, tak 15. Takhle to nelze. Tam to už ty systémy neumí až tak automaticky, to už by si člověk musel naprogramovat. To, co jsem tady vlastně napsal, tak jak jsem říkal, lze využít dostupné nástroje, které jsou v Česku, ale stejně to znamená nějakou práci na vaší straně. Musíte propojit ten vlastní e-shop, musíte udělat nějaký ten export z těch dat, z toho e-shopu o tom zákazníku, takže tam je nějaká zvýšená činnost. A můžete použít nějaká data ze CRM, pokud to umíte zase vyexportovat. A už dá se vymyslet spoustu dalších a dalších věcí, už je to ale práce třeba pro programátora, aby vám to vytvořil ty exporty. Tak, tvorba databáze s kontakty. Jak jsem říkal, tak databáze je vlastně ten základ toho e-mailingu. Pokud nemáte žádné e-maily, tak vám to prostě fungovat nebude. Ale nejde o to jenom mít ten e-mail, ale mít kvalitní e-mail, mít e-mail, který samozřejmě i legislativně je správně ošetřený. To znamená, je to souhlas, ten člověk vám dal souhlas se zasedáním obchodního sdělení a tak dále. Když budete vytvářet tu databázi, tak už jsem to zmínil, jaké informace vlastně můžete získat o tom kontaktu. Tak jsou to nějaká osobní data, e-mail, jméno a příjmení v pátém pádu, plus teda jestli muž a nebo žena, pokud tam dáte to pane paní. Odkud je firma, obor činnosti, třeba u těch poptávek to bylo využité, že ten systém vlastně použil to, že věděl, z jakého oboru činnosti je a může mu poslat vlastně tu informaci, že to vím a že třeba jiné firmy ze stejného oboru dali ty a ty poptávky. Předchozí aktivita na webu, nějaký nákup nebo zboží v košíku, kdy vlastně člověk si dá do košíku a zboží, ale nezaplatí nakonec, takže já ho můžu druhý den upozornit, proč si nedokončil nákup, nezapomněl si na to, něco takového. Může to být nějaká další akce, přihlášení se do nějaké soutěže, nebo to může být gurmánský den H1.cz, nějaká rozesílka lidem, kteří se přihlásili na akci. Osobní preference, zjistí něco o té osobě, buď si to sám nastaví, což je asi nejlepší, ale samozřejmě nelze počítat s tím, že 100% e-mailů si to nastaví. Musí ta databáze a ten e-mailing fungovat i tak, aby nenaštval ty, kteří si to sami nezvolili, třeba tu četnost nebo ten obsah toho e-mailingu. Jsou to vlastně věci, které jsou pak nejvíce cenné získat to osobní nastavení. Proč by se měl e-mail personalizovat? Zde je statistika ze StrongMail, kterou jsem převzal ze školní e-mail marketingu. 26% e-mailů ve schránce je opt-in, 53 dotázaných se odhlásí, protože pro ně není obsah atraktivní. Oni v podstatě, když se člověk hlásí do e-mailu, tak byste měli zvážit, nebo měli byste mu říct, co vlastně tam bude dostávat. Měli byste mít stránku na vlastním webu, kde bude formulář samozřejmě pro přihlášení, ale bude tam třeba ukázkové číslo toho e-mailu předchozího
aby člověk vlastně jakoby věděl, co ho může očekávat. Pak se vám nestane to, že vám bude tolik e-mailů vypadávat, že se bude tolik lidí odhlašovat, protože ty lidi budou vědět, co dostanou. Pokud to neděláte, tak ten počet těch odhlášených se zvyšuje. 63% zákazníků tvrdí, že většina inzerce v e-mailech vůbec nezajímá. 22% zákazníků tvrdí, že e-mailing, k němuž se zdroj, který se kontakt přihlásí, je pro ně nejdůvěryhodnější marketingový zdroj. Ten e-mailing je skutečně mocný nástroj pro to, aby dokázal přesvědčovat ty lidi, kteří se do něj přihlásí. Je to vlastně už relativně osobní. Když to srovnám právě třeba s PPC reklamou, tak vy o tom člověku, kterého oslovujete, nevíte vůbec nic, prostě hledá jenom ledničky. Když to tady právě o tom e-mailu se můžete dozvědět spoustu dalších informací, je to nějaká konkrétní osoba, u které můžete ty informace získat. Jen 11% marketerů zasílá cílené e-mailingy. Nejčastěji je to právě vážení zákazníků, jak jsem říkal. Kde získávám e-maily, kde je získávat? Občas vám přijde nabídka na nákup databáze. U marketingových společností, jako jsme my, se to stává asi častěji než jiným. Největší problém v Česku je, že vlastně takové kvalitní databáze v podstatě neexistují. Pokud je databáze kontaktů, tak nejčastěji je to pro direct mail, což jsou právě ta papírová část. To znamená, že tam je pouze nějaká adresa, možná firma, ale už nemívá e-mail. A pokud je tam e-mail, tak velmi často ten e-mail už je mrtvý, protože ho získali před 2 lety. Adresa se nezměnila, ale ten kontaktní e-mail na nějakou osobu už nemusí vůbec platit. Pak je to v těch databázích je to vlastně kontakt, který byl přeprodán a on vlastně se nepřihlásil do vašeho e-mailingu. Vlastně když mu poprvé posíláte e-mail, tak jste pro něj úplně cizí a někdy ani netuší, jak to, že od vás mohl dostat e-mail, bude si myslet, že to je spam, ač není, protože právně, když ten e-mail někde zadával, tak dával souhlas s tím, že mu bude někdo zasílat e-mail, nějaká třetí strana. Tohle to jsou věci, které strašně moc snižují vlastně kvalitu té databáze a pak to skutečně dopadá tak, že rozešlete 10 000 e-mailů a jsou z něj ty 2 konverze. Proto je vhodnější, pokud máte projekt, který to umožňuje, abyste měli na vlastní webu nějakou vlastní stránku, snažili se přes svůj vlastní web získávat ty nové kontakty. Samozřejmostí jsou ti vlastní zákazníci, kteří jste získali tím, že u vás nakoupili, ale využívat právě tu speciální stránku a lákat lidi, kteří aniž by nakoupili a jenom přišli na váš web, tak se ze zajímavosti přihlásí o ten e-mailing do té rozesílky a vy je můžete přemluvit, aby něco koupili. Nejtypičtější jsou právě ty informační zpravodaje. Člověk si vybírá nějakou autonavigaci, tak chce získat nějaké základní informace o tom produktu, tak vy mu můžete nabídnout, že mu budete posílat nějaký informační zpravodaj o novinkách na trhu a tak dále. On se vám tam přihlásí a vy ho potom můžete později přesvědčit, aby vás i dokonce nakoupil. Dále je možné posílat do těch cizích databází, a o tom už jsem mluvil, jde o rozesílky na servery, obsahové servery, jako je rodina.cz a ty všechny ostatní. Výhoda těchto databází je, že to jsou obvykle kontakty lidé, kteří jsou zvyklí na to, že v těchto e-mailingzích reklama je a ty servery se snaží, aby se z nich neodhlašovali ty lidé, aby dostávali zajímavý obsah, takže se třeba brání některým vašim nápadům na reklamu do těch e-mailů, protože je to jejich živobytí, oni potřebují mít taky celou databázi. A mohou to být offline zdroje. Zde opět platí, že člověk musí dát souhlas s tím, že chce zasílat nějaké obchodní sdělení. Pokud vám někdo dá vizitku nebo ji hodí do nějaké nádoby, tak to ještě není souhlas se zasíláním obchodního sdělení. Ideální je nějaká kartička, kterou člověk vyplní, podepíše. Může to být nějaká soutěž, nějaký event, kde se takové e-maily budou sbírat. Můžu? Ano. Myslím, že úplně není pravda, že? Protože ten zákon se změnil. A už ve chvíli, kdy jste s tím zákazníkem v nějakém kontaktu, tak mu můžete poslat e-mail. Obchodní sdělení tak teď tomu nerozumím. Jo, ale to je přece o tom, že je to už nějaká
komunikace s konkrétním člověkem na konkrétním tématu, že jo? To už ale není to, co... Šlo, to je právě otázka, jestli to hození té vizitky už lze považovat za vyjádření nějaký poptávky nebo něčeho. No, asi v případě, že to je evidentní, tak ano, ale když na konferenci, kde u vstupu hodíš vizitku, tak asi ne. To znamená, že pokud ten člověk očekává, že nějaký e-mail dostane, je to nějaká akce, kde je to zřejmé, že vlastně člověk bude osloven, přijde na nějaký seminář o nějakém zboží a tam dá prostě tu vizitku, tak ano, pokud je to nějaká skutečně konference, na kterou přišel, aby se dozvěděl nějaké informace a vy shodou okolností tam máte prostě tu nádobu, tak pak asi ne. No. A ještě otázka je legálnost, jestli to je legální nebo není, a druhá, jestli to bude člověk považovat za spam nebo ne, nebo za něco, co ho obtěžuje. Pokud je to, že ho to obtěžuje, tak ač je to legální, tak by se o to člověk nemusel pokoušet. Tak, a blíží se nám konec. A je to teda všechno, je to teda celý ten e-mailing, není, jak jsem říkal, A až Z. Teď jsme někde na začátku, jsme na nějaké té startovní čáře, kdy vymýšlíme to, co všechno můžeme udělat, jak budeme sbírat databáze a tak dále. A nemluvili jsme o technickém zpracování těch e-mailů. Jak je to, když chci udělat HTML e-mail, že tam musí být použity tabulky, inline kaskádové styly, obrázky přímo do těch e-mailů a tak dále a tak dále. Že musím testovat vlastně ten e-mail v různých e-mailových programech, jako je Outlook, anebo v e-mailech, jako je Seznam.cz. Protože v každém se zobrazuje nějakým jiným způsobem. Nebavili jsme se o nástrojích pro rozesílku, jaké by měly mít vlastnosti, co všechno by měly umět, aby ta rozesílka byla kvalitní, aby šla dobře vyhodnotit. Což je právě analýza výsledků, co všechno by se mělo sledovat, jaké kroky předtím udělat, aby to sledovat vůbec šlo. Nebavili jsme se příliš o té legislativě, o spamu, opt-in, opt-out. A nebavili jsme se o stránce podhlášení, pravda, o to jsme se trochu zmínili, ale jsou tam ještě další věci, které by bylo dobré říci. Tak, co všechno si musím rozmyslet před startem e-mailingu. Poslední stránka, než si dáme chlebíčky. Co chci e-mailingem dosáhnout? Jaký typ e-mailu budu používat? Chci něco prodat? Nebo chci poslat informační e-mail s nějakými informacemi o oboru, abych toho člověku vtáhl, abych si ho přitáhl k sobě, ale ještě ho nebudu masírovat, nebudu mu prodávat nějaký konkrétní produkt. Oslovuju nového zákazníka, potenciálního, anebo někoho, kdo už mě nakoupil. Jaký typ e-mailu budu posílat, jaká bude periodicita té rozesílky. Jakým způsobem budu budovat databázi, kde ji vlastně vemu, jaké informace o tom kontaktu budu chtít získat. Mám na svém webu tu stránku, je dobře udělaná, motivuji toho člověka, aby se mi, když na tu stránku přijde, aby nemohl udělat skutečně nic jiného, než že se přihlásí, protože ho to tak zaujme. Je tam skutečně nějaký apel, aby to udělal. A je můj zájem relevantní k tomu, co chce ten příjemce, a dostatečně personalizuju svůj obsah. Je to skutečně pro toho konkrétního člověka. A může sám ten zákazník, ten kontakt zasáhnout do toho obsahu, může si upravit, že nechce dostávat informace o ledničkách, ale chce dostávat informace jenom o sporácích. A získávám kontakty i offline. Nezaměřuji se jenom na to klasické nakupování databází a ten formulář na webu. Zkouším získávat, rozšiřovat ty možnosti, abych ta databáze byla vyšší. Tak, teď vše. A očekávám spoustu dotazů. Tak já nevím. Mně se tam vůbec nelíbilo, jak jsi mluvil o těch PPCkách. Jsem si celé tady té řadě, aspoň tak několika lidem dozadu. Že o těch uživatelích, kteří se prokliknou z PPCček, víš jenom, že hledají tu ledničku. A to je podle mě jako to nejdůležitější. Že víš, že hledá ledničku. Že mě jako jedno, jak se jmenuje, z jakého je oboru, tak jsem to zdál, že to trošku jako podceňuješ. Já jsem moc rád, že jsi takhle ozvala, že bojuješ za svůj obor, ale bohužel je to tak, jak jsem řekl. Ale
třeba mě se to taky dotklo. Já myslím, že to tak, jak říká Petra. Tak zase nějaký normální dotazy. Já si můžu? Určitě. No, by se o tom dalo mluvit dlouze, tak já to mám jenom nějaké 4 připomínky. Ta úmrtnost těch 88% nedoručených mailů, mi se to zdá hrozně moc. Ne, 88%. No, stejně to je hrozně moc. Jakože vám se jich doručí mnohem méně. Mnohem víc. Mnohem víc. Jakože jich je 95, 90. Velká, no. Já si ty čísla z hlavy nepamatuju, ale rozhodně to není tolik. Nějak to jako měříme. A jenom jako jeden z nástrojů proti tomu je, že prostě v té patičce i odkaz změňte si svou e-mailovou adresu. Což jako často ty mailové systémy nemají, se můžete odhlásit jenom přihlásit, ale to znamená nemají to možnost. Je to jasný. A děkuji, že jste to řekl. Určitě je to pravda, já jsem taky uváděl, že ta čísla nejsou přesná a nebyl mým cílem jako říct 88, ale prostě, že ten počet těch doručených e-mailů je nižší než těch 100%. Ono v podstatě, když já dostanu e-mailovou databázi a ověřím jí vlastně, jestli ty e-maily jsou platné, tak už jenom tím mi třeba 5% e-mailů vypadne, protože už jenom v tom, když je vkládám, když jsem je někde koupil, tak už vlastně ani do té databázy nemůžu vložit. Já ještě tady k tomu řeknu jednu věc, že prostě tady to se nedá přece měřit. Jako spousta mail serverů, když nedoručí se mail, tak jako neposílá zpátky upozornění o nedoručenku. Naprostá většina antispamů, když vyřadí mail, čili opět je nedoručený mail, protože ho zachytil antispam, tak to už vůbec neposílají žádnou nedoručenku. Čili jako tohle je zase nějaké číslo hrozně přibližný a podle mě veškerý čísla, které vypadávají z těch nástrojů, tak ta realita je daleko vyšší. A já myslím, že je nutné to brát s rezervou a dať se měřit ty trendy. Jo, Pospamek máš určitě pravdu, ale nedoručený maily se vrací, pokud jako vím, to musí se i podle RFCčka vracet. Jo, ano, teoreticky. Tři krátký komentáře, pak jedna otázka do pána. Jedna věc, co tady možná nazněla, je, že u toho mailing listu není druhá šance. U toho mailingu. Lidi jenom až čtvrté, oni se odhlásí, tak si můžete od 300% zlepšit a už je tam nedostane. Ano, taky proto jsem říkal, že ten dotazník na té stránce podhlášení už neslouží pro ten kontakt, ale proto, abyste zlepšil vlastně tu komunikaci vůči těm, které vám tam zbyly. No, my taky ještě teda jsme jako proti kupování těch databází, protože ten efekt je jakoby mizerný, pokud to není fakt nějaká cílovka typu všechny obce v Čechách. Ano, přesně tak. To samozřejmě má smysl tam to koupit. Jako vnímáme za takový jako relativní mezikrok, když to databáze fakt nemá, tak je nějaký PR článek třeba na iDnesu nebo někde, kde dám soutěž o mobilní telefon, každému, kdo by nechá e-mail. Když ten článek je o mobilních telefonech, tak jsem schopný získat třeba 8-12 tisíc mailových adres, který samozřejmě většina z nich vůbec netuší, že se někam přihlásí, ale to úspěšnost je většinou. Přesně tak, to je pravda, že na ty soutěže jsem zapomněl jsem je zmínit. A je to věc, která skutečně funguje, obzvlášť u nějakých těch komunit nebo u nějakého toho obsahu, který je nějak velmi vyhraněný, tak pak když uděláte tu soutěž, kde se vám přihlásí a můžete získat stovky a tisíce e-mailů, které můžete potom dále používat. Takže to je určitě dobrá metoda. Tak tady kolegyně říkala o tom PPCčku, tak PPCčko není na brand, že jo? Když to mailing je na brand, takže to je přesně ten rozdíl. A úplně s vámi nesouhlasím, jednak PPCčka asi už se tady zase smějí, takže... je to zjednodušený pohled, ale jako v globálu. Jo, máte a nemáte pravdu, já si nemyslím, že e-mailing je primárně na brand. Já si myslím, že lze využít e-mailing jak pro tvorbu brandu, tak můžu e-mailing využít striktně výkonově. Skutečně pro ty zákazníky, kteří už nakoupili, tak já už tam prostě mým cílem je, aby se mi to vyplatilo. No. Můžeme si o tom u chlebíčku podiskutovat. A ta poslední otázka do pána mě zajímá na základě jedné poptávky, co nám dneska přišla, jestli si nevíme rady. Jestli umíte nebo víte, nebo myslíte si, že to je správný směr optimalizovat ten e-mail opravdu pro konkrétní maily. Máš do seznamu pošlu prostě jiný zdrojový kód než třeba na e-mail.cz nebo na Yahoo. Já jsem o tom osobně slyšel, my jsme to teda nikdy nedělali, neměli jsme tu potřebu. Ale slyšel jsem, že se to dělá, že se vlastně upravuje i tímto způsobem, aby ten průchod těch e-mailů byl 100%, aby ten seznam skutečně neohlásil, že to je spam a všechny ostatní vyřadil. Pokud vím, tak ty nástroje v Česku právě tohle to řeší tím způsobem, například tím způsobem, že tuším, že je nějaká dohoda mezi tím mail serverem nebo tou službou,
a tím freemailem o tom, že ano, já nejsem spam, mám podmínky takové, že člověk to musí zaškrtnout a tak dále. Plus ta rozesílka není jako, že pošle 1000 e-mailů do seznamu a nějakým způsobem. Nemyslím to, myslím fakt ten zdroják, že prostě ty kaskádový styly třeba vypadají jinak. Jo, takhle, prostě, a ta, jasně. No, a tak to jsem pochopil nějakým jiným způsobem. A tohle to taky neděláme, a to z toho důvodu, že se snažíme je s tím strašně práce, teď samozřejmě záleží, kam až chcete jít, kam až chcete s tou pracností jít, jestli se skutečně budete zabývat tady tou věcí. Pokud už potom ten e-mail děláte automaticky, že on vám vlastně nasází 4 různé verze HTML, tak pak to asi dává smysl to jednou udělat. Ale pokud je to tak, že vy máte jednu šablonu a ručně ji plníte, tak to by bylo strašně pracný. Ale asi jednodušší nebo efektivnější zkusit ten e-mail udělat tak, aby se zobrazoval všude korektně. Neznamená to stejně, protože Outlook má problém s odrážkama, že jsou moc daleko a tak dále, tak dále. Ale korektně, že ten člověk to přečte a jemu už není tak, je mu jedno, jestli to je posazený ten odkaz o půl centimetru doleva nebo doprava, jestli to logo lícuje a tak dále. Takže záleží na tom, jak moc chcete jít vlastně do podrobna. Děkuji. Tak, to byly krásné dotazy. Tak, ještě 2. Tak, Martin, to je specialista na e-mailing z předchozí dob, teď už obhajuje jenom PPC, ale tak se zeptej. No, já asi nemám žádnou otázku. Je spíš tam, co se týče toho vašeho dotazu, ještě o tom přemýšlím, že zase neexistuje na všechno nějaká jasná odpověď. Vy máte nějaký přesně daný produkt, daného klienta a je to všechno o tom testu. A minimálně jednou se vyplatí udělat ten test a vidět to na konkrétních číslech, protože tam dostanete jasnou odpověď. Já třeba mám zkušenost, že my jsme dělali jako e-mailing do obrovské databáze a přesně ten test se nám strašně vyplatil, protože my jsme třeba zrovna dělali test, jestli poslat textový e-mail, který krásně popíše produkt a bude tam následně odkaz, a nebo prostě HTML e-mail, kde už ten člověk ten produkt vlastně uvidí a jestli bude mít vůbec jako chuť se podívat na ten web a tak. No každopádně nám přišlo, že výsledky byly, že z textového e-mailu přišlo několikanásobně množství lidí víc na web, ale méně koupili. A tam to bylo zase úplně naopak. Takže my jsme vlastně zjistili, že ten jeden nám prostě, a šlo nám primárně o prodeje, že ten jeden prostě se vyplatil právě, protože nám šlo o ten prodejní efekt. A zase u některého produktu to bylo úplně jinak. Takže zase jde o to, že je to strašně specifický a chcete udělat test a dostanete vlastně na konci jasný číslo, který vám to řekne přesně. No a ten test není až tak obtížný, protože vy dokážete tu plaintext verzi, byste s tou HTML verzí měli posílat vždy při každé rozesílce, takže už stačí rozdělit tu databázi na 2 a ten test si udělat. Pokud jsem myslel test nebo HTML, myslel jsem konkrétně, co se ptal on, jestli dělat, upravovat ten seznam nebo neupravovat. Takže cokoliv máte nějakou otázku, není na test. Tak ještě Vašek. Jo, tak si můžu tu poslední otázku, ne teda trošku mimo dnešní přednášky, ale ty jsi to tam taky zmiňoval, že vlastně na ty informační maily, jako je třeba naše firma online, se v podstatě rovnocenně hodí ten textový e-mail, ten plaintext. Ale mě by zajímalo, mě aspoň technicky přijde, že tam bude velká nesnáze s tím vyhodnocováním, ne? Proti tomu e-mailu, to znamená nějaký otevření a takhle to já se vůbec nedozvím. Tak, ano, to už jsme jinde. Když můžu vyhodnocovat třeba pro klik na odkaz, ty systémy zase umí, že když se prokliknu na jakýkoliv odkaz z toho e-mailu, který byl rozeslán, tak on mě to zaznamená. Můžu na ty odkazy navěsit ještě Google Analytics, abych zase změřil, jestli tam třeba byla konverze na konci, nebo co prostě ten člověk na tom webu dělal. Ale nezměřím u toho plaintextu otevření, protože to se měří vloženým malým obrázkem neviditelným, vlastně, který se načte na server, tím se udělá prostě čárka. To nezměřím počty otevřený, ale ty jsou stejně nepřesné. Je to z toho důvodu, že ne každý si když přijde e-mail do Outlooku, tak se ti tam nahoře od neznámého e-mailu zobrazí hláška chceš načíst obrázky, když ji nedáš načíst, tak se nenačte ani ten měřící kód. A ten člověk mohl prostě si prohlídnout ten e-mail. On by měl být i tak udělaný, aby šel přečíst i bez těch obrázků, aby ty hlavní informace nebyly v obrázcích, ale skutečně v textu. Takže i tyhle informace o tom otevření nejsou tak relevantní. Nejdůležitější je skutečně ten proklik
a pak ta analýza a ten Google Analytics na tom webu, takže tohle v podstatě moje doplňující otázka, no jestli to teda stojí za to dělat tomhle e-mail na takovýhle informační zpravodaj jenom proto, abych se dozvěděl nepřesný číslo. To si myslím, že jakoby důvod, abych viděl, kolik bylo otevření, to asi ne. Tak, moc krát vám děkuji.